Svého zástupce do boju o titul vyslala i Česká republika. Porotu bude o svých kvalitách přesvědčovat Vlastislav Říza, majitel firmy Kohinor. A ten vítěz byl víc než jasný. Při mém věku a zkušenostech je to vrchol kariéry. Mě to prodloužilo možná ten život, jo, ale samozřejmě i to nadšení, o kterém ten entuziasmus, který ty říkáš, který z toho je, tak určitě to prodlužuje ten život.